Hrábu a Hrábu Lesba tady v obchodním centru Bondy byla právě zahájena. Jako vždycky, to je hodně náročný, hodně vydechání. Pohodiční část, kterou jsme měli v podstatě v Mladé Boleslavi. Snažíme se, aby jsme naladili celou tu formu hned na první ligu. Jsme se vrátili s tím nedávno, dneska vybrali to video a podle toho se.